Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 4, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš. Co budeme psát? No, než se pustíme do psaní, podíváme se na hodiny. Velká ručička ukazuje nahoru, takže tyto hodiny ukazují celou hodinu. Jedna neukazují, dvě neukazují, tři neukazují, ukazují sem na číslo čtyři. Takže tyto hodiny ukazují čtyři hodiny. Na těchto hodinách jsou čtyři hodiny. Čtyřka je zde, ale pozor. Toto je taková tiskací. Takhle to budeme číst, ale když budeme čtyřku chtět napsat, tak ji budeme psát trošku jinak. Bude vypadat trošku jinak. Takže to bude. Začneme nahoře, šikmo dolů. Tam budeme mít zobáček. A vrátíme se trochu rovně a překřížíme to druhým tahem. Takže jeden tah a druhý tah. Ještě jednou a vy si to zkuste ještě víckrát, abyste se naučili psát číslo čtyři, čtyřku.